Ve středu 24. října proběhlo zasedání zastupitelstva města Bučovice. Program zahájil starosta města Radovan Válek. Následně byla provedena kontrola úkolů daných minulým zastupitelstvem a přednesena zpráva o činnosti rady. V dalším bodu programu vznesli své požadavky zastupitelé města. Dotazy směřovaly k výstavbě nového chodníku z autobusového nádraží k náměstí umístění kontajneru na příhonu či údržbě silnice na ulici Urbáškova v místní části Vícemilice. Poté následovalo schválení rozpočtového opatření. V návrzích na schválení se nejvíce diskutovalo o smlouvě o koupi bývalých budov vodovodu a kanalizací Výškov. Závěr patřil usnesení.